traktor americký a sedačka ruská, chápete? Vojtou, vole. Ahoj, zdraví. Ten, jak by ses popsal, vole? No, nevím. Hej, lesnický fešák. Je to takový lesnický kop. No, tak ano. Máme tu z Brusunový, vole, John Deere. 655M. 655M. A to je přípravu už na GPS-ku. Na hlas, vole. Má to. Má to přípravu na GPS-ku. Ahoj, ahoj. Ahoj. No tak nám je nutno dodat, jakože jsme na Žních. Spěcháme, vole, na výku. Dědek starý nám řekl, že za hodinu nepřijeden, tak nám za auta, vole. No, tak. A to je na piču. To trochu musíme do prdele, zrovna je provoz, vole. No, všichni se vrací z práce, ale spěchají, ale k dětkům. Ne, já tě nepustím. Ne, he. Čau, čau. No, tak traktor má 100 motohodin, jsi říkal. Teďka se můžeme podívat, kolik má. Jo, tady to co bylo. Co tam bylo? No, 126, no. Ještě, ty vole, ještě nějako 14 motohodin a půjde na první servis, no. Bude ten čuměl jak vyvoraná míš, vole. No, tak jo. No, takže my momentálně... Oj, oj! Opa, ty pičo, hezky. Nejde. To je šrotovna tady, hoši. Forčiny, vole, forčina. Forčina. No, my momentálně děláme. Jedem do družstva naložit pšenici a pak máme nějakou možná už necelou hodinu na to jí odvíst zpátky do výkupu. Za takovým velice nepříjemným pánem. Po staršího věku takzvaně vole dědek, vole. Proti mná. Komunista. No a tak pověz po farmě, co všechno pěstujete. A tak máme kolem 30 hektarů orný, teď už jsme měli pšenici a ječmen, pak máme kolem 40 hektarů luk, pastvin, no a děláme k tomu ještě v lese, stát to píči. No tak dobytek máte, že? Máme kolem 50 kusů dobytka. Takže mám, no, segru. Něco. Já si myslím,
myslím, že máme 70 kusů instalatela teďka. A je to masný, že? Masný, limuzína, šarolák. Masný. Já pedu rovně a na to sedu. Tady vole je cyklozmrt, vole, klasický, vole. No tak, vytru. A jsem předtím blíkal, vole. Jo. Takže převodovku tady mám autoklad. Je to docela na hovno, podle mýho názoru. Můžu to mít buď to takhle v automatu, anebo takhle si tam můžu cvakat manuálně, ale je to na kokot, to mám radši v manuálu. Tady ale mám, ještě, tady mám buď to C, prostě, tady mám prostě velký rychlosti, tady mám Cčko, Bčko a Ečko, to jsou takový pomalý, to je spíš načalák, nebo nevím, co si to používá. No a tak techniku máte všechno John Deere? Techniku máme všechno John Deere, máme nejstarší traktor 6820, to je obrněný do lesa. Taháme zatím procesor, konkrétně Hipro 755 na podvozku, pak máme ty nečů 6120M, to taháme ve vyvážičce ve 14 tuně s pohonama Winterberger a je to rozmlácený z lesa, no. Jasný, jasný. Kombajn svůj nemáte? Kombajn nemáme, jezdí nám do, jak se to jmenuje, 208 klas. Dominátor, nebo něco takového. Mega to je. Mám no počet. Není to mega, vole. Byla to mega, vole. Je to mega na hanus. No, takže, tak to se tu žije v Orlických horách. No, jako se tu žije ti. No, ale tady máte kopce, to u mě na videu neuvidíte. To jsou bílení. No jo. Myslíš, že to stíháme do výkupu, ty vole? Tak záleží, kde zavírá a záleží, kolik je. Říkám do 9, ne, že tam jsou. No jo, ale Borec chce asi domů. Chci políbit, vole. Ty pičo. No tak s traktorem spokojenost, ne? A tak je to v základní výbavě, mohlo by to být lepší, ale na to, že to je. No. Jste si možná všimli, že se změnilo prostředí, úhel kamery a práce. A teď nakládáme tu pšenici. Máme tady v družstvě domluvenou skládku ze včera, že jsme to sem mohli dávat, protože jsme to neměli kam dát včera. Jsme spěchali, výkup už měl zavřený. Tak to teďka musíme naložit rychle a jak jsme říkali, dědek je nervózní, musí je na pivo, vole, s chábrama. No, mám čel nějak 663R nebo 633R. Něco takového prostě, když tak si to vygooglete, jestli to chcete, vole. Proč to furt cinká, vole, ta co? Kamera, vole? Cinká. Tak to neslyšíš? Cinká traktor, vole. Aha. Nepíči, vole. Fakt? Jo. No, tak co si dneska povíme? Můžete napsat do komentářů, co se děje u vás na polích, ve firmách a podobně. No, ty borci jen od tebe. No, máme zase to, čekáme na zimu. Já si myslím, vole, na Hradecku se sněpci myslím. No, tak u nás taky, vole, ale první hektary, jo. No. Tak se prostě nestíhá, no. A tak u nás to je takový, že se jede, vole, pomalu od půlky června a jede se pomalu do září, že jo. To prostě každý, jak má různé ty odrudy a no, tady to ozimí, je, jarní, prostě všechno, tak to prostě tam se jede 3 měsíce v kuse, skoro si myslím. No jo, no. No a pak tam zase všichni mají. Kukuřici nasiláš, sedáš, že se tam jedou ve velkým. No jo, no. Jsme jiná zem prostě, vole. Jo, to ono to je vidět, to je prostě pár metrů nad mořem, vole, rozdíl a už to funguje všechno jinak. A už to nezraje, vole. Trošku odklepnu, vole, ať žádný zrno nazmel. Ať moje vedoucí nenadává. Co si myslíš, že to stihneme, vole, za tím zmetkem? Já tuším, vole. Zeravej, vole, co to bude za video tohle, jo. To, vole, bude nejhorší video. No, vole. Ale bude to záživný nasledování. Jestli na to koukáte ve třídě vyšší linii, vole, tak fuck off. A zdravím Michala Šimka. Šimku, nebuď, vole, takový ňouma, vole. Záruba tě minula a nechce to přiznat.
No já bych si mohl... Já si tady nastavím, abych víc viděl. Ale ledky tam nemáš, co? A teďka, vole, tam budu dávat podtlakovku. Jo. Pak bych... No trošku, vole, ať není vidět, že to je základní výbava, no. Dát tam dva majáčky, vole, a v červnu příští rok první svědčení, vole. Tak dneska ti dají, vole, za miliony čistě pneumatiku, vole, takže, vole, no. Mít tu pneumatiku, vole, flex, vole. No, nás, vole. A ty ceny jsou přepál. Je to bída, no. Nechápu, jak to dělají ty družstva, vole. Prostě někteří jsou zadluženy až po to, vole, po prdel. Stejně si koupí novej, vole, traktor, vole. No jasný, vole. Se koukni, prostě spousta, vole, má, vole, traktory, vole, v hale, co za chvíli spadne na ty traktory, vole. Prostě... Pak si stěžují, že nemají, vole, dotace, vole, na kraví, že to všechno vezmou ty malí. A oni, kdyby třeba uměli hospodařit s penězma, nekupovali furt pičoviny jako nový traktory, vole, protože, vole, si vedení, vole, říká, že to vypadá dobře, vole, v okolí, tak... Vypadá to dobře na poli, vole. Na poli a pak přijedeš na družstvo, vole. A když ti spadne hala, vole, na ten a traktor, kapetí na novej John Deere, vole. No jasný, vole. Ne, to je prostě, vole, český zemědělství, vole, kapitola sama o sobě. No je tady toho docela dost, jako neříkám nic. No kolik to tady je, ty bude fůra. No musí být, tady jsem včera nalez tady tu, vole, nevím co to je, vole, devítka asi, vole. Ne, vole, tady tu polský mu se známý výroby, vole. Tady tu devítku a ještě tady bratranec nalez opavák, vole, tak. A ten už odvez, že jo, jednu fůru. A tak. Tak to, ceny jste chytili dobrý? No, je to hlad. A bída. A tak možná lepší, že vám to vzali někde. No to zas jo, ale bylo by to lepší, to? Pak, o čem to je, víte, když ti to vole pořádně nekoupěj. Bylo by to lepší to prodávat z domu, jenže vole, zas na to není nic, žádný areál na to, na obilí, že jo, zas to je zas v prčicích. Jasně, jo. Nebo, teď jsme přemýšleli, že bychom máme takový silou kravína, že bychom ho zprovoznili, ale zrnomet koupili, víš, a... Vlastně. Ale skladovací prostory, to je ten nejdůležitější. Že zas mám strach, že by třeba to plesnivilo v tom silu. No právě, ale to pak zas musíš, vole, řešit starosti, ale zas... nevíš, jestli na jaře, vole, když jsem, vole, to silo nespadne, víš. Když jsem jezdil u kluka službou, od kombajnu jsem vozil, tak on říkal, že sekal 17 pšenici a měl to celou zimu v hale a nic mu to neudělalo. No jasně jo. Tak já nevím. Má někdo desítku a má to úplně černý. No právě. No to záleží, jestli tam dáš 17 a ono ti to nějakým způsobem proskne v tom sile, tak dobrý. No záleží, jestli no. To dáš, ve... Záleží, taky je počasí a když to sklízíš. No jasně jo, jestli máš nějakou vlhkost toho sile, ti tam kondenzuje třeba vole ta voda. Tak vole, to už je na piču. Tady vyberu trošku té zdi, vole. A jak většinu roku děláte asi v lese, že? No hlavně přes zimu, no, ale když není práce v zemědělství, tak těžíme, no. Jsme na to vybavený teda než, víc než na zemědělství, jo. A jako ono to je asi finančně jako mnohem atraktivnější, ne? No v lese to je, sice se tam furt všechno sere od těch, vole, větví, víte, stává CRS, ale zas ono se ti to vrátí z toho lesa, no. Když to umíš, vole. Tak zase jste si asi vydělali na traktor do zemědělství, co? Ale tak je něco taky z dotací, že jo, z zemědělství taky. Já jinak nejde. A ty správný babišovství. A ty služby taky něco málo zaplatěj, když jsou na rozjezdu teďka. Ale už to chtělo nový traktor, no. Jasný. Už se to nedá dělat se starýma, vole, takových hektarů. A tak hlavně, když děláš hodně v lese, tak to chce prostě čistě traktor jenom do lesa, už to pak, vole... No spíš do zemědělství, jo. No jasný, ale jeden traktor do lesa, jeden do zemědělství, a gor, protože kdybych... pak, vole, do lesa nefunguje půlka věcí, víš, no, a kdybych měl jezdit, vole, na služby s lesákem, vole, tak se normálně stydím. Jsem když tak hodím nějaký fotec. No. Do jakým to je stavu. A tak pak tam jako... ani vejfuk nejde na původní místě. No, a tak pak ti to zas nesere, když to dostane ráno, že jo? Tam už víc kurvy nejde. Přesně.
Motorově... Hodina boudu. Motorově v pohodě, ale jako... Ty vole, venku věci, vole, tak blbý, světla. Že to asi jen tak neprodáš, no. No, to se musí dát do topu, vole. A ten... No, jak třeba na živce v krmáku jednou... Já si myslím, že tam jednou skončí u nás, no. To je poslední etapa všech traktorů, si myslím. Přesně. Živka a pak už... U soukromníků poslední etapa. Pak soukromník, který se toho zbaví po půl roce a... Který si soukromník koupí nový traktor, tak ten malej, vole, zastane všechny nejhorší práce. Vole. Brzo na bazoši rozprodám na díly. To je nejlepší prodej na díly, vole. Jak dneska je nějakýho, kolikátýho? 22. srpna. Do prdele, já jsem ještě neudělal denník, vole. Takže brzo bude hezky školička. No, tak fakt dík, vole. A tam jsem s tebou, vole, mě to neříkej. No jo, no. Co naděláme? Poslední rok, no. Poslední rok a... A pak bomby. Pak bomby, rakety. Snad. Práce je vždycky dost, záleží, aby se uživil, zaplatil. No. To je nejhorší dneska. To teda. Jak je v tom zemědělství peněz málo, tak málo kdo si dovolí zaplatit nějaký služby. Právě. Ale zároveň to potřebuje a ty si zase nemůžeš říct nějakou malou cenu.